přenos. Vítám tímto diváky streamu na Inspiromatu, na Kroměřížském Inspiromatu v roce 2024. To dnešní téma se týká paliativní péče a vysíláme to do celého světa, což je naprosto úžasná a zvláštní věc. Moje jméno je Josef Zdražil, vedle mě stojí kolegyně Jana Pšejová. Dobrý den. A když se podívám za nás, kdo je dneska na panelu, na panelové diskuzi, tak je to pan doktor Kabelka, paní doktorka Hegmonová, paní doktorka Kočendová a paní doktorka Balnerová. Ještě by tady vepředu měla sedět paní Rudbísková, která se nám zatím schovává a nechce být. Dobře, takže necháme to čistě na doktorech a uvidíme, co se z toho vyvrbí. Tím tématem, kterým se budeme zabývat a které je vlastně takhle na úvod, je to současnost a budoucnost paliativní medicíny a péče se zaměřením na dosažení její dobré dostupnosti pro sociální služby a celou komunitu. Já bych to asi uvedl tím, že bych poprosil, kdyby každý jednotlivý z těch účastníků řekl nějakou minutu na začátek a pak se normálně pustíme do těch dotazů nebo do nějakých reakcí, které tam budou. A já si vezmu první půl minutu. Jednak vás všechny vítám a jednak my už se o tom bavíme vlastně druhý den, o tom, jak to udělat, abychom spolu začali napříč těmi tématy komunikovat. A dneska jste na to prostě neskutečně navázali, tak jak jste postupně přicházeli. A bavíme se o tom, jak dosáhnout toho, aby se bavil zdravotní část, sociální, aby ty informace přecházely do celé komunity, jakým způsobem pracovat s technologickým zázemím. My se to tady snažíme všechno spojovat a jak se to daří a jaké jsou v tomhle nápady pro nás a jaké inspirace můžeme přenést do komunity, do veřejné správy, kamkoliv, tak to doufám, že se dozvíme a hodně se na to těším. A jste velmi vzácní hosté. Děkuji. Tak a já poprosím teda pana doktora Kabelku, který dneska zatím mluvil krátce, ale protože když jsem před pár hodinami nazval paní Rudbískovou maršálkou inovací, tak v tomto případě on je buď to guru, anebo rytíř paliativy. Může si vybrat, byl právě pasován. Tak teď je to vaše, pane doktore. Prosím tě, jenom si vyber tituly i pro přítomné dámy. To budou princezny. Máš na to čas. To je jasný. Dobrý den, já děkuju za pozvání kolegyním taky za spolupráci, nejenom v tomhle panelu, ale ve spoustě věcí, co jsme společně v letech zpátky dělali. Říkáte minutu a říkáte inovace, tak a ne, inspirace vlastně, inovace taky, ale inspirace. No, já řeknu jednu věc, já jsem geriatr v paliativní medicíně 27 let v medicíně. Ta medicína se mezi tím nějak mění, mění se i ta společnost, za mě je správné, abychom na to reagovali. Paliativní medicína za mě je preventivní medicína, která nejenom, že brání utrpení těch závažně nemocných lidí v úplném závěru života, ale čím víc si dělám, tak tím víc si myslím, že přináší lepší každodenní život a na ně bychom se měli soustředit. Paliativní medicína je o životě. To za prvé. Za druhé, paliativní medicína dneska není držet za ruku a dát morfin. Paliativní medicína je o tom životě ve všech aspektech a to myslím těch aspektech, které vidí ten, kdo ho žije. To znamená pacient, jeho blízcí, ta sociální jednotka, možná celá společnost. Je dobře, že se o ní víc diskutuje, je to někde jinde, určitě ta diskuze položena, než byla před 10 lety, ale čeká nás jedna velká výzva, to je to hlavní, co jsem chtěl říct. Zpráva OECD, tedy ekonomicky vyspělých zemí z loňského roku, ukázala naprosto zřetelně, že se demografie nezastavuje ani a logicky, já myslím, že můžeme být vlastně rádi, ani před paliativní medicínou, to znamená, že v současné době víc než 55% průměrně mezi vyspělými zeměmi klienteli paliativní péče jsou lidé 80+, starší 80 let. Znovu říkám, je to dobře. Na druhé straně ta čísla porostou, v Česku třeba na Třebíčku jsme zhruba už dneska na 60%, taky protože se tomu tématu věnujeme velmi intenzivně, a budou tak kolem 75%, tedy 3/4 veškeré klientely paliativní péče v nejbližších 10 až 15 letech budou lidé, kteří jsou 80+.
Nemyslím si, že si můžeme dovolit tedy tvrdit, že by nepotřebovali jak sociální podporu, tak zdravotní podporu v jedné době. Myslím si naopak, že je to naprosto nezbytný mindset a myslím si, že bychom tímhle směrem měli uvažovat. Děkuju. Já taky děkuju za pozvání. Já navážu na Laďu. Před 10 lety, když jsme společně diskutovali v roku 2014 o tom, jak by měl vypadat metodický list mobilní specializované paliativní péče a jak by vůbec měla vypadat péče, tak v létě jsem byla na dovolené v Itálii a každý večer místo, abych jsem si užívala dovolenou, tak jsem diskutovala a kolikrát i zhádala s Laďou a s Ondřejem po telefonu, jak to tam máme nastavit, jak to máme vymyslet. Vezmeme 10 let a dneska už se bavíme úplně o něčem jiném. Úplně o něčem jiném. To, čemu jsme dali před 10 let takový jako impuls a co vzniklo, tak dneska už máme možnost rozvíjet a říkat a nebát se říct, že tohle už se podařilo, tohle se ještě nepodařilo a právě ta komunikace s tou sociální složkou, popravdě řečeno, před těma 10 lety jsem ani pomalu jako nevěděla, byla jsem úplně, jak Alenka v říši divu, když se mnou někdo začal se bavit jako o sociální problematice, jo. Takže doba se posunula a dneska jsme tady a bavíme se o tom, jak teda na tom poli zdravotně sociálním, co pro to udělat a jakým způsobem to posunout. Tak já taky děkuju za pozvání. Já bych trošku z praxe, já jsem arař a vlastně paliatr, takže a kromě toho pracuji vlastně na následné intenzivní péči, to znamená na chronickém ARu. A pokud chystám domů pacienta s domácí umělou plicní ventilací, tak nechystám jenom ventilátor nebo přístroj na dýchání, ale musím mu zajistit kompletně veškerou jako sociální podporu. A myslím si, že tam to propojení jako musí zaručeně být a myslím si, že bychom právě... Mám výhodu toho, že jsou i ten paliatr, který vnímá tady to sociálno. Spousta mojich kolegů tady tohle vůbec nevnímá, ale myslím si, že by to mělo prostě přijít do povědomí každého zdravotníka, že prostě bez sociálna to nejde. Dobré odpoledne. Já bych tomu dodala, že ta paliativní péče v podstatě je buď onkologická, kde máme celkem jasné, jak bude ten průběh probíhat, ale potom je velká část neonkologická a ta je různorodá s různým průběhem. Jednak jsou to chronické choroby srdce, jater, ledvin, kde často řešíme ve vlnách buď zdravotní problémy, ale při stabilizaci řešíme potom sociální problémy, protože ten člověk s dlouhodobou těžkou nemocí momentálně je po stránce zdravotní zastabilizován, ale zůstává nesoběstačný a potřebuje různé formy pomoci sociální. A ta doba bývá daleko delší než u té onkologické péče. Pak je zde ještě skupina geriatrických pacientů, křehký senior, to je také dlouhodobá péče a víme z demografie, že těchto lidí bude přebývat. Takže ten přesah do té sociální péče bude stále větší a častější a musíme se umět s tím vyrovnat a prostě řešit takové situace, kdy budeme opravdu na pomocní plné síle a našich možnostech. Tak děkuju za to úvodní povídání. A teď tam máme dotaz, jaké klienty máte nejčastěji. Tam byla odpověď vlastně klienti 80+ jsou nejčastěji. Ale já bych se ptal, jací jsou, když k vám přicházejí, jsou rezignovaní, nazlobení, smíření. Jak to vlastně máte? Nebo kteří ve vás zanechávají největší nějaký otisk a odezvu? Jak vy to vidíte v tomhle směru? Já začnu zase ze zadu. Jakcí klienti, tak jak jsem to říkala v předchozím úvodním slovu, také rozlišujeme tu onkologickou a neonkologickou stránku. U těch onkologických pacientů se k nám dostávají, mluvím teď o paliativní stanici, už lidé, kteří jsou dostatečně informováni a v podstatě nemohu ale říci, že by byli smířeni. Oni ještě očekávají, že třeba se mohou zlepšit, že tím, že se zlepší jejich potenciál funkční, se postaví na nohy, že když
přestanou zvracet a budou prostě schopni zlepšit i po té stránce nutriční, takže budou moci absolvovat další léčbu, mnohdy jim je to také takto podáváno. Řada z nich je ale už takzvaně rezignující a čekají a chtějí pomoci, aby mohli zemřít důstojně, aby mohli zemřít bez bolesti. A vlastně oni i nám jsou schopni říct, za jakých podmínek, jaká mají přání, která se pochopitelně snažíme respektovat a umožnit jim ten odchod. Co se týče té neonkologické části, tam ta klientela z těch starých lidí je také různorodá. Musíme si uvědomit, že mnohdy v té paliativní péči končí pacienti s Alzheimerovou demencí, s rozpadem osobnosti, kde už ta komunikace je opravdu minimální a my se musíme spoléhat spíše na to, abychom sledovali diskomfort nonverbální, jak se ten člověk chová, jakou zajímá polohu, protože on není schopný slovně komunikovat. A musíme se také opírat o to, co si přeje rodina. Takže setkáváme se prostě se širokým spektrem těch paliativních pacientů. Tak já se setkávám vlastně tím, že pracuji jako konziliář v nemocnici, tak se setkávám s pacienty jednotlivých oddělení od onkologie až po internu, chirurgii. Druhá skupina pacientů jsou pacienti na následné intenzivní péči, kteří buď jsou bezvědomí a nemohou komunikovat, takže tam je to spíš komunikace s rodinama a za mě často je to nereálné očekávání od pacientů, od rodin. A vždycky si kladu otázku, jestli je to nedostatečná komunikace z naší strany. Tam ještě vidím velký prostor na to, že se máme kam posouvat. Já mám takové dvě skupiny pacientů. V rámci péče o pacienty s odborností 720, neboli v té paliativní medicíně, kdy to není ještě úplně terminální, tak nám výrazně narůstají pacienti neonkologický, kde opravdu řešíme jejich stáří, protože ta geriatrická křehkost tam je téměř u všech. V ambulanci se v podstatě, ať už bolesti, jako se setkáváme hlavně teda s geriatrickými pacienty. A ta jejich křehkost samozřejmě ovlivňuje i potom to vnímání, jakou mají náladu, jak si představují ten svůj život, jakým způsobem většinou v té ambulantní péči, když ještě dochází s nimi, tak s ním dochází nějaký pečující. Takhle staří pacienti výjimečně docházejí do ambulance sami. To je jedna skupina a ta skupina těch pacientů terminálních, tak tam už se spíš řeší taková ta sociální situace, ať už vyřízení příspěvku na péči, vůbec celé té komunity v rodině. A když se podívám, co očekávají pacienti, tak většinou už se spíš řešíme, co očekává rodina, jak může rodina, protože se bojí. Jo, extenzivně se bojí prostě toho, že toho blízkého nedoprovodí, že to nezvládne, jo, že prostě se s tím nikdy nesetká, že to vidí poprvé, že by jim někdo doma měl umřít. Takže v téhle fázi potom ta práce v té rodině je strašně důležitá a není to na 5 minut. Takže pro vaši představu, s příchodem do rodiny, s prvním přijetím pacienta v rodině strávíme takové 2 hodiny. A opravdu ale čisté práce. Čisté práce, čistého vysvětlování, objasňování a to. A s tím, jak teďka říkal Laďa, jak se navyšuje ten počet těch starých lidí, opravdu starých, já už mám pocit, ani ne 80, mně už 80 jako nepřijde, že je starý, ale my vidíme 90, 95 lidí, že oni dostanou kardiostimulátor. Jo, že prostě v 95 letech jako dostane kardiostimulátor, ta rodina vůbec neví, co ho čeká, jo, takže pro mě starý. A teďka se nám teď stalo, že nám zemřel pacient s kardiálním selháním a přijel koronér a strašně se divil, že my taky bereme kardiální selhání.
Teď on si myslel, že je jenom onkologické. Jo, oni vůbec, jo, takže byl překvapený, že my se taky staráme o neonkologické geriatrické pacienty. Já vám tebe asi navážu. Jste tam na závěru té otázky použil, kteří vás inspirují, tak já zkusím touhle cestou jít. Každý ten člověk, kterýho jsem za těch třeba přes 20 let paliativní medicíny, 27 let jsem v medicíně, poznal, tak vždycky, když ta diagnoza byla vyřčena, dřív nebo později, uviděl před sebou a byl mi schopen popsat, propast. On i jeho blízci. Všichni to tak máme. A je mezi touhle skupinou lidí a mě to, čím to víc styl dělám, fascinuje víc a víc a inspiruje. Velká skupina lidí, kteří, opravdu velká skupina lidí, kteří přes tu propast vidí sami, už sami most. Jdou za námi zdravotníky, doma si nakreslili nějaké plány s velkou pokorou, ve spoustě slz, s velkými dávkama kafe a někdy něčeho tvrdšího, ale ví, že to tak má být. Přinesou tu obrovskou odvahu na stůl a řeknou, prosím vás, most bychom měli, pojďte nám prosím vás říct, jestli není úplně blbej, že jsme ho nikdy nestavili a vy třeba byste mohli mít zkušenost s tím, jestli není blbej a je pevnej, ale nevíme, jestli tam jsou zábradlí a to bychom si docela přáli, jestli byste nám udělali vy. Já jim říkám profesoři života, už je někdy použiju výraz Amazonky, tak děvčata, omlouvám se tady všem. Na muže jsem tenhle výraz neaplikoval, to mě přijde divné, ale tak profesoři, profesorky života. A musím říct, že je to jedna z největších vůbec inspirací, kterou mi paliativní medicína dala, že vlastně odvaha není v tom, co chceme, ale v tom, co máme, jak se s tím dokážeme poprat. Vlastně o tom celý je život. Děkuju. Jestli můžu, tak navážu na tu vaši diskuzi. Mě zaujalo myšlenka, zaujaly mě hodně, ale zaujala mě myšlenka té potřeby naučit se vnímat sebe navzájem, naučit se vnímat sociálno ze strany zdravotníků, možná i naučit se vnímat zdravotnictví ze strany sociálu. Přemýšlím, jakým způsobem může sociální sféra pomoct, aby byla lépe vnímána, nebo co je potřeba udělat. Jakým způsobem se na tuhle cestu vydat? My se s Jožinem léta pohybujeme v nějakých částech, Jožin v komunitním plánování, ve střednědobém plánování, já v zase v jiných částech sociálu i na krajské úrovni. A ten rozdíl tam poměrně jako zřetelně vidíme. Kdybyste nepoužil slovo propast, tak já bych ho použila teď. Teď jako už je vaše, ale ten obrovský rozdíl, ta obrovská hrana, tady jsme zdravotnictví, tady jsme sociál, je obrovskou bariérou. Tak kudy do ní tak jako můžeme začít vrtat? Já si právě myslím, že právě paliativní medicína to tak jako nádherně propojuje, jo? Že my tam neseme to zdravotno, ty zdravotní sestry a lékaři, a naše sociální pracovnice, která s náma sedí za jedním stolem, tak ona nás hrozně moc naučila jako, a učí nás každý den. Akorát je potřeba to rozšířit v rámci svých kolegů na jiné oddělení, prostě tak, aby i ostatní naši kolegové vnímali, že prostě ten člověk není jenom to fyzio, že to není opravdu jenom to tělo, ale že to je člověk, který má rodinu, práci, kterou ztrácí, když onemocní, jo, že se zatím prostě, tak jak tady Eva mluvila o total pain, to prostě opravdu platí. A že je trošku na nás, aby jsme to začali zviditelňovat. Jo, i na nás, kteří se pohybujeme tady jako v tomto oboru. Mně připadá prostě paliativní medicína úplně úžasná, protože prostě je to celostní přístup. Tak já jsem se k tomuto oboru dostala. Protože už mi nestačilo jenom zachraňovat lidi z masa a kosti na áru, napojovat je na ventilátor, ale prostě viděli jako ze vším všudy, s tou rodinou, s tím jejich životním příběhem, s tou že jsou individuální nějaký prostě své právné bytosti, které o sobě můžou rozhodovat. My jsme se posunuli asi hodně o tom, že je to o té autonomii člověka, že by si každý z nás měl říct, co, jak on si představuje ten svůj život, potažmo ten konec svého života.
že už to není o tom, pane doktore, rozhodněte za nás, ale pojďme rozhodnout spolu. Jo, takže... Já to ještě upřesním možná. Máte můj obrovský respekt, to sleduju s velkým zaujetím. A trošku ještě mě k tomu trápí. Sleduju to, že ve zdravotnické části vznikne nějaký sociální člověk, který tam něco vnáší. V sociální části hledáme zdravotnické lidi, kteří do toho něco vnesou. Přitom ty segmenty existují a dobře fungující sociální podpora dřív může přinést tomu člověku čas a vám právě pak daleko jiný způsob práce. A tam by to propojení bylo jako hrozně cenné. A zatím nám trochu chybí, trochu někde funguje v domovech nebo začíná fungovat, ale pořád mám pocit, že tam bychom si ten most mohli postavit. Jak to děláte na Vysočině, nebo jak to máme dělat? Respekt, pokora, odpovědnost a pak to cizí slovo, které ale v Česku už umíme trochu používat, leadership, tedy nějaký cíl, vize, kterou jsme schopni zmotnit a jsme schopni s ní pracovat, aby byla důvěryhodná. Respekt, no, my zdravotníci. A to s tím pak souvisí, přesně tak. Ne, respekt potřebujeme my zdravotníci k tomu, že bez sociálních služeb naše práce vlastně ztrácí úplně smysl. U závažně chronicky nemocného člověka a zvlášť v křehké geriatrii, kterou se teda intenzivně sám zabývám, tak je naprosto nezbytné, aby jsme hledali primární sociální prostředí. Vytržení z toho primárního sociálního prostředí vždycky znamená na miskách vah, a dneska už na to jsou i studie, velký pád dolů a obrovské riziko pro toho pacienta, ale tím pádem tady třeba Jindřich určitě mě bude rozumět z hlediska ekonomiky, tak zajímá se jistí třeba, jaký zabýváte vysokou neefektivitu péče. Zároveň teda musí mít respekty kolegové v sociálních sférách, protože to je, na ty Vysočině, když jsme zakládali ten projekt, tam asi možná bude pamatovat, tak jsme se bavili o takových dvou věcech, jako jo, nebyl jsem s nimi populární. Za prvé, že budeme oddělovat hruštičky od jablek, tedy budeme si říkat, co je to ta paliativa odborně a budeme nadřeň a budeme konkrétní lidi si popisovat a co pro ně vlastně děláme, co opravdu potřebuje, jestli to fakt naplňujeme, tak to je jedna věc, hrušky od jablek. A druhá věc, že prostě sociální péče nemůže být efektivní, pokud zdravotní péče neudělá tu svoji část. Dávat sociální péči tam, kde jsme tu zdravotní nedali, je špatně. Omlouvám se, to pořadí takhle musí být a zdravotní musí vyřešit ten zdravotní problém, který ruší ty sociální kruhy a pak může působit sociální péče. A zároveň na druhé straně my zdravotníci musíme vědět, že je tam potřebujeme, že jim dáme prostor, že jim vytvoříme ten nástupní můstek. Tak to je respekt. Pokora ta s tím souvisí, protože tak, jak se ty dva segmenty vyvíjely naprosto, ale naprosto diametrálně odlišně, manažersky, organizačně, principy, hodnotami, tak v současné době si fakt jako mají velký problém rozumět. A problémy jsou na obou stranách. Není to jenom, aby zdravotnictví v tomhle bylo špatně. Odpovědnost, no tak jako mám jenom tušení, že ten člověk potřebuje víc, než mu dávám, tak bych měl hledat, jak mu to dát komplexně. Měl bych hledat. Tady Jindřich popsal přenes tu franšízu do jednotlivých malých vesníček, obcí. Jasně, jo, je to asi potřeba. A ten leadership s tím souvisí, to Alenka to hezky řekla, jeho příklad dobré praxe, jasně. Jako jakákoliv centra excelence, jakékoliv dobré příklady, ještě navíc, když je máme v datech, prosím vás, na Třebíčku máme v současné době, během 6 let jsme obrátili trajektorie závažně nemocných posledních 6 měsících života. To znamená, z původních 25% života se závažnou nemocí doma, my jsme dneska na 65 až 70% na Třebíčku. Je to jediné místo v České republice, kde to takto je. Jsme jediné místo v České republice, kde klesají poslední 2 roky výjezdy záchranek k pacientům posledních 3 měsících života. Tak když už tyhle ty data máme, tak je tomu asi potřeba trochu věřit. Jo? Děkuju. Já na to navážu. Já musím říct, že já v tomhle Láďovi obrovsky závidím, co se prostě na Vysočině podařilo získat a jaké podmínky i ekonomické na Vysočině je možné získat tady na toto. Jo, my žijeme v jiném kraji, máme jiné zastupitelstvo a tudíž máme i jiné podmínky. Ale
Když to řeknu konkrétně, ten leadership, nebo to jako z mého pohledu, my jsme se třeba, nebo já jsem se snažila, udělali jsme setkání, pozvali jsme sociální pracovníky od nás ze Zlína, byli velice aktivní, velice jsme jim vysvětlovali těm děvčatům vlastně podmínky, kdy my pošleme toho blízkého s tou žádostí na zvýšení příspěvku nebo na úplně jako příspěvek na péči. A teďka jsme konkrétně slyšeli od nich slova, že ale dřív, nebo že to prostě funguje, že vlastně oni neví, že to můžou od nás mít, že oni prostě pořád žádají praktika, kterému to třeba trvá měsíc nebo jak dlouho, a proto se k tomu ta rodina nedostane. Takže zpětně dneska už je to tak, že v den přijetí pacienta tak se automaticky domlouváme o tom, jestli má rodina nebo ten pacient vyřízený příspěvek na péči. Pokud nemá, hned ten den s rodinou vysvětlujeme, co. A jakmile dostanete náš zápis, odborný lékařský zápis, odejděte na sociál a požádejte o příspěvek na péči, protože ho dostanete v den, kdy to tam odešlete. Jo, to byly věci, které třeba vůbec v té komunitě sociální jsme slyšeli, že to takhle nefunguje, že oni prostě potřebují toho praktika, kterého nedostanou, a než mu za měsíc ten praktik dostane ten papír, no tak je to úplně zpětně. Takže v téhle fázi jsme se opravdu teďka za poslední dobu posunuli, aby co nejrychleji to, co je možné, co tomu té rodině a tomu pacientovi můžeme dát, protože mu zbývá krátká část života, tak intenzivně okamžitě hned zajistit to sociální prostředí, aby to co nejlepší fungovalo. Jo, takže jenom takhle. Ono je to ale taky o čase, protože naše konzilia, které přichází z ní, zajistěte domácí hospic, a my víme, že člověk má před sebou 3 dny života. A nebo velmi krátkou dobu žití, tak je to pak jenom o tom zase přenastavení, aby si odborná společnost uvědomila, lékaři, zdravotníci, že ta časnost je tam hrozně důležitá, protože paliativní tým toho umí hrozně moc. Jako když se dá dohromady všichni členové paliativního týmu, tak prostě dokážou hrozně moc jako pomáhat, ale bohužel máme málo času. Jo, tak já tam vidím ještě v té časnosti, že to je trošku jako důležité, protože jak tady Eva mluvila o příspěvku na péči a podobně, to všechno umíme předat, jako tady tyto informace. Zatím laická veřejnost není úplně dobře informovaná, i tady by asi se dalo jako hodně do toho šlápnout, protože o příspěvku na péči a o ošetřovatelském volnu slyší někdy často poprvé. Ale já si myslím, že je to o té časnosti. Jo. Pokud mám před sebou nemocného, který má před sebou 3 dny života, tak pak už je to jenom o tom doprovázení, o těch symptomech. A pak v tom sociálnu nevím, jak jsme schopni jako co udělat. Já ještě jednu možná věc k tomu, co můžeme jakoby my, zdravotníci, udělat pro ty kolegy v tom sociálním, ale mimochodem my, paliatři, udělat pro to zdravotnictví, a děláme to. Ono totiž... Teď se vrátím krátce prostě nějakých třeba 10, možná už to je víc než 10, 12, 13 let zpátky, kdy vyučuju lékaře k atestaci z paliativní medicíny. Prosím vás, lékaře, kteří chtějí dělat paliativu, snaží se na to být a jsou na to osobnostně nastavení a mají většinou už za sebou minimálně jako 1 až 2 atestace. A věkově prostě třeba 35 let a víc, jo, nebo něco takového. A nejtěžší na celém tom procesu, většinou rok, většinou i déle trvajícím, je, aby ty lidé dokázali tady dovnitř, se omlouvám, ale do toho svého srdce dostat přijetí reality závažnosti nemoci. Vlastně sami ten svůj vlastní proces té smrtelnosti dokázali u sebe sami zpracovat. Jenomže tohle máme všichni. Tohle má i pan prezident, tohle má pan premiér, tohle máme všichni. Protože to je přirozená lidská vlastnost. Ta obava, ten strach z toho, z té propasti, o které jsem před chvilkou mluvil. A tím chci jenom říct, že tohle má každý kolega s obrovským nadšením domově pro seniory. Tohle má každá kolegyně v pečovatelské službě. Tohle má každý doktor, každý ředitel nemocnice. Já už jsem na to narazil tolikrát při té snaze nějakým způsobem někde implementovat paliativu, že mně přijde, že tohle je potřeba ošetřit na prvním místě, a to chce cit, chce to trpělivost. Zase to chci, tu pokoru, ten respekt. Jo.
A řekl bych, že vlastně společensky se bavit o paliativní medicíně, tady se, vy jste pokládali otázku na konci té předchozí části o eutanázii. Bavme se opravdu o tom, že je sexy, že se dá sexy žít život s nemocí, že to jde. A že to je taky část života, být života těžkého. Bavme se o tom ve společnosti, bavme se o tom, že to je život. A že jsme tady ne proto, aby jsme ho zpochybňovali, ale proto, aby jsme pomohli, aby se dal žít. Já myslím, že to je naše role v paliativní medicíně. To vlastně všichni děláme. Jo? A tím vytvoříme možná taky jeden takový nástupní můstek pro sociální služby, velmi významný. Děkuju. Já děkuju. Krátká reakce a pak ještě ano, musím se věnovat dotazům z publika. Já bych se jenom vyjádřila za nemocniční část. My tam vůbec nevnímáme nějaké problémy zdravotně sociální, protože sociální pracovník je součástí nemocnice a už to máme nastavené tak, že mnohdy ten sociální pracovník je ten první, který vůbec jedná s pacientem, s rodinou a z toho rezultuje, kam pak půjde po té nemocniční části. Buď půjde do domácí péče, nebo třeba skončí právě na lůžku paliativní péče. Ale lékař tím pádem už ví, co tam je zmapováno po té sociální stránce. Stejně tak je to nastavené na lůžkách geriatrické následné péče v té seniorské oblasti. V nemocničním informačním systému je kolonka zdravotně sociální a každý lékař si to může rozkliknout, kdo byl kam povolán, už tam jsou základní data, jestli bere příspěvek na péči, jaký má zázem, jaké jsou priority rodiny. Už se na začátku sociální pracovníci ptají na tu další linku, jestli pacient bude mít kam odejít, nebo co budou žádat. Někdy tam je rovnou napsáno rodina, pokud se nezlepší, odmítá převzít pacienta domů a my už s tím musíme pracovat. Nebo domácí péče je žádoucí, budou chtít dlouhodobé ošetřovné a tak dále. Takže my si to můžeme přečíst, máme to zmapované a prostě se to prolíná. Vůbec žádný problém nemáme s těmi návaznostmi. Dobře, děkuju. A teďka to máme dotazy z publika. To téma je teďka, jsou dětští klienti nebo teda pacienti, protože jste lékaři. A mě by zajímalo, protože to je samozřejmě věc, která je asi, mně to připadne, že je jako nejobtížnější pro nás laiky. Když slyšíme o umírání lidí, kteří jsou v pokročilém věku, tak jsme schopni to přijmout o trošku lépe, i když se to týká našich blízkých, než když se to týká dětí nebo velmi mladých lidí. Jaký vy tam vnímáte rozdíl, téma, co to s vámi dělá, když máte tyhle pacienty? Já musím říct, každý rok, zatím to tak vypadá, každý rok doprovázíme nějaké dítě. Je to hrozně těžké, kolektiv se mi mění, těch sester, je tam obrovský, ze strany sester obrovský strach jít k dítěti, do rodiny a řešit tuhle problematiku, protože jsou to všechno ženy, které mají svoje děti a opravdu k tomu mají jako, je to pro ně těžké. Ale zatím se nám vždycky podařilo, že se to podařilo. Jo? Že se v podstatě vyčlenila sestra, která třeba byla bývalá sestra z jeslí. A ta se toho ujala, ta řekla, já jdu do toho. A opravdu se podařilo i malé chlapečka onkologického prostě doprovodit domů, včetně doprovázení knězem a tak, nebo demenci, nebo mozkovou obrnu. Jo, takže daří se to, ale je to obtížný. Je to obtížný a každý si to musíme zpracovat sami. Každý si neseme to svoje na trh, to, jak o tom přemýšlíme, jak to řešíme. A vždycky je to o tom, že se snažíme té rodině nabídnout, aby ten čas, který tomu dítěti zbývá a té rodině s ním, aby byl pro ně. Takže se snažíme jim vystříct tak, jak jim to vyhovuje, aby to vůbec nezasahovalo do toho jejich procesu. A říkám, zatím se nám to podařilo, že nebyla nějaká taková. Jako, a i ty sestry potom, byť řekli, ježišmarja, to tříleté dítě, já to nedám, tak byli rádi, že mají prostě zkušenost
která je zase obohatila v tom, že to stojí za to, i když je to takhle jako psychicky náročné. My teda v rámci Zlínské nemocnice se moc o děti umírající nestaráme, protože oni přechází přes centrové péče a dostávají se spíš do domácího prostředí, kde už z těchto center mají plán péče. Spíš asi jsou to domácí hospice. My akorát v nemocnici řešíme hodně brzy narozené děti po 25. týdnu, protože máme neonatologické centrum v nemocnici, tak pak je to hodně o doprovázení rodičů, o tom být s nimi. Bavíme se i o limitacích péče v rámci tady těchto neonatologií. A myslím si, že záleží na tom, jak je to i na pracovišti nastavené, protože je to hodně náročné i pro personál, musí mít to obranné mechanismy. Mají baby box, takové ty boxy vlastně pro rozloučení s dětmi, ty rodiny. Jo, tak je to trošku i o tom nastavení, aby to bylo i plánovaně nastavené. Jo, mají k dispozici psychologa, takže je to, tady ta péče je určitě hodně náročná, ale záleží na tom, jak si to dané pracoviště nastaví, jak to uchopí. Co se týče týmu, toho týmu třeba, za kterým teď pracuju, tak to máme úplně stejně, jak to tady děvčata popisovali. Takže je to osobní, musí ten tým na to být připravený, musí, jo, to není tak jednoduché. Ale řeknu za sebe, já dneska, byť jsem geriatr, a čel jsem vlastně úplně z opačné trajektorie, tak už se několik let, tak v Rajhradě to bylo taky, tam jsem byl 12 let, tam jsme taky měli děti, tak jednou, dvakrát do roka, takže možná fakt 20 let se mi stává, a teďka prosím vás, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát do roka, víckrát určitě ne, že se staráme o děti. Když to porovnám u sebe, tak ano, mám 3 dospívající děti, dcery, tak když přišly ty děti, tak to začalo být jiné, to vnímání bylo jiné, taky jsem postupně byl starší a starší, něco jsem v životě prožil, nějaké ztráty, ale mně dneska už nepřijde, že to je vlastně jiné. Pro mě samotného ne. Pro mě samotného je to o tom, jestli se nám daří, mně daří porozumět tomu, co může být tím dobrým životem v nemoci pro to dítě, pro tu rodinu. Já vám řeknu kratoučký příklad, jenom 8letá holčička, krásná Aneška se jmenovala, je to 2 měsíce, co nám odešla v péči, po asi měsíční péči, po předání z dětské nemocnice, mozkový nádor. Velmi hluboce křesťansky zakotvená rodina, kterou jsme měli problém poznat, protože oni byli tak uvnitř jako sevření v té svojí komunitě, že nás ani nepotřebovali moc. Oni si skoro říkali, aby jsme jim léky dávali přes okno. Nedávalo jim smysl, aby nás pouštěli k sobě. Pak jsem tam byl vpuštěn, přijdete do pokoje, do domu, který je tak velký asi jak toto, má 4 pokoje a v těch prostě bydlí těch 6 dětí plus 2 dospělí. Vidíte tam věci, které prostě jim tvoří ten jejich každodenní život a člověk pochopí, že vlastně se nepřišel učit, jo? Že se přišel učit o pokoře, o nějaké vnitřní síle. Tohle, když jsme si pak v tom hospicu řekli, a to na teď shodou okolností máme kolegyni dětskou lékařku z dětské nemocnice na stáži u mě vlastně v hospici a předatestační, tak nám řekla, no vy jste měli štěstí, zase jednou jste měli štěstí, vy jste poznali tu profesorskou rodinu, která vám pomohla vlastně tím projít, jo. A přitom to, co tady třeba popisovala Eva nebo Janka, ten strach tam byl primární, to jako ne, že ne. Jo, to, dokonce ten tým se toho, fakt jsme, neříkám, že hlasovali, ale prostě paní vrchní se zepsala na tom týmu, a kdo z vás budete ochotný do těch služeb jít? Sestřičky. A některé se přihlásili, jiné řekli, nezlobte se, já do toho nejdu. A paradoxně ta jedna, co řekla, co když do toho nejde, tak pak se zjistilo, že to je ta holčička, kamarádka, spolužačka její dcerky, což ona předtím ani nevěděla. A nakonec ta její dcerka chtěla, aby šla na pohřeb téhle holčičky, maminka s ní. A ona to zpětně potom hodnotila, že to pro ní bylo vlastně lidsky nesmírně obohacující a velmi těžké a přitom krásné zároveň. Jo. Tohle se fakt asi musí prožít. Jo. Děkuju. Já bych si... Moji reakci...
My se setkáváme s pacienty umírajícími z mladšího věku, děti taky nemáme. A řekla bych dva aspekty. Jednak vždycky to zasáhne celé oddělení, pochopitelně, když jsou to mladší pacienti, zvlášť když vidíme zázemí, že tam chodí rodina, mají malé děti. Takže co pomáhá? Pomáhá, že o tom mluvíme, že v rámci toho multidisciplinárního týmu si o tom říkáme, každý může sdělit i svoje pocity. A prostě vždycky je snaha tady u těch pacientů co nejvíce intervenovat o všech stránkách. A ještě jeden aspekt, když k nám pacient přijde, tak vždycky jedna ze sester, co je ve službě, tak dělá takový ten vstupní sesterský dotazník, že s tou rodinou sedí, mapuje. A bývá dost často obvyklé, že potom ta rodina se k této sestře upne na další hlavní komunikaci a je takovým prostředníkem. Ano. Takže já myslím, že máme takový personál, že nikdo se toho nezříká, ať se jedná o mladší pacienty, a všechny sestry umí teda provázet, ať jsou to mladší nebo starší pacienti, ale je to rozhodně hodně těžké, ale říkám, pomáhá to, že o tom mluvíme. A mnohdy po úmrtí pacienta, tady u těch pacientů, kde jsme se hodně i vydali my ze svých emocí, sil, tak ta rodina třeba za námi nějakou dobu chodí a ještě prostě i to postmortem řešíme a nějaké takové ty zpětné vazby dostáváme. Vám děkuji. Já bych to teď s dovolením zase přenesla trošku zpátky do toho širšího rámce, ať si trošku odpočinete od toho takhle těžkého. Mě zaujalo to, že vlastně pořád se vracíme k tomu, že je potřeba, aby komunita věděla, chápala. Pardon, já jsem zapisovač, takže jsem si to pozapisovala. Strašně mě, já nevím, můžu použít v souvislosti s paliativou slovo baví? Strašně mě baví ta věta, dá se žít sexy život z nemocí. Ona je taková na plakát, ale ona vystihuje to, co se tam v podstatě dá vnímat a současně je to opravdu asi hodně v tom, jak ta komunita je schopná pochopit, protože my zase z té praxe známe ty situace, kdy se s rodinou, která si pečuje o svého blízkého, se okolí od nich odtáhne ze zdvořilosti a aby neobtěžovali. Já na ně nechci jako ukazovat prstem, protože by se jí to možná nelíbilo, ale máme tady paní ředitelku místní akční skupiny, která se rozhodla v tomhle tu osvětu působit do území a vlastně spolu zjišťujeme, jak je to strašně těžký. Jak pro ty lidi v okamžiku, kdy jim někdo řekne, ten váš život není polopřímka, on má konec a pojďte se nad ním zkusit trochu zamyslet, tak jak těžké situace to pro ně vzbuzuje. A tak ještě přemýšlím, že tam zase mají ty sociální služby poměrně blízko a můžou tam sehrát nějakou zajímavou roli. Jakou s tím máte zkušenost, kde se můžeme potkat, jak tyhle věci přenést? Já si myslím, že mobilní specializovaná paliativní péče jakým žolíkem v systému. No, to řeknu prostě jako si proklamaci tady teď. Žolíkem znamená, že se dá použít na lecos. Řekl bych, že teď tak trochu probíhá už nějakou dobu proces, kdy si ti, co jí dělají, nebo ti, co o ní rozhodují, pinkají mezi sebou trošku debatu na téma, k čemu všemu by se tahle ta tematika dala použít, jestli ji taky vůbec nezavřít třeba, anebo naopak rozvinout. Můj názor je ten, že černá práce, promiňte, ta těžká práce je ta, když se to opravdu dělá, a teď nechci vůbec jako tu osvětu snižovat, to je strašně důležité, ale bez toho, že se to souběžně někde bude dělat, tak ta osvěta má opravdu nesmírně těžkou roli. A řeknu takový příklad, určitě takhle ho říkám, když někdo přijde k nám do hospice, určitě jste, předpokládám, nemalá část z vás viděli film Kdo chce zabít Jesse s těma tabulkama, jak vyskakovali takhle z hlavy, pamatujete si to, jo? Tak já fakt si ještě živě paměti nesu dobu, kdy jsme s hospicem rozvíjeli tematiku v tom pilotním projektu a možná první roky to trvalo, to nebude víc než 4-5 let, kdy se ten mindset začal v tom regionu měnit. Kdy jsem tak jako viděl nad hlavami mnohých lidí, včetně mých kolegů, stakeholderů v systému, ale samozřejmě konkrétních pacientů, rodin, Ježíši Kriste, hlavně ať nepotkáme kabelku. To bude morfin a do závěru života. Mnozí praktici by tohle řekli do očí. Uf, to nebyla rychlá doba vůbec. A že se změnila, jsem za to vděčný tomu týmu, těm desítkám lidí, co odvedli
tu práci prostě třeba 300 pacienty ročně, jenom hospicové péče, to centrum svaté Zislavy má mnohem víc klientů. A dneska já tam vidím, prosím vás, sousedé nám doporučují svým sousedům, zavolejte Kabelkovi, teda promiňte, já to takhle osobně, ale takhle to není samozřejmě, zavolejte domácí hospic, nebojte se, oni vám pomůžou. Morfin není špatně, morfin je nejstarší, dobře používaný lék, tohle normálně slyšíme. Když ho použijete užitečně, tak to není žádná eutanázie. Když občas někdo řekne slovo, my se bojíme té eutanázie, tak už dopředu ví, že tam v regionu panuje informace, ale takhle to není. To jenom ty se potřebuješ přesvědčit, tak se toho primáře zeptej, on ti to vysvětlí. 5 let. Celkově 8 let práce. Tak já si, jako pořád budou takoví, kteří budou mít strach, pořád ta osvěta bude těžká. Ale aby jsme to někam posunuli dál, tak musíme těm lidem, jako my zdravotníci, kolegové v sociálních službách ukázat, že to jde. Že fakt ten život může být sexy, že to má smysl, musíme o tom sami se přesvědčovat. Někdy to je fakt těžký, padáme na ústa, bolí nás to hrozně moc, máme kruhy pod očima a tak dál, ale stojí to za to. On nám k tomu trochu pomohl covid. Jo? Ten covid tím, že nás zavřel a určitou dobu prostě byla taková zábrana, nebo jsme nemohli komunikovat tak, jak bychom chtěli, tak jsme trošku přistoupili, se změnil jako náš přístup. A já teda musím říct, že i po tom covidu my jsme poměrně rychle právě začali spolupracovat nejen s tou domácí klientelou, kteří jsou jenom doma, kde mají prostě ty sociální problémy, kdy vidíme opravdu, jak nám narůstá, že seniori se starají o seniory, jo, a že prostě, když se zeptám té paní, která je seniorka, přivede svoji maminku do té ambulance, zeptám se, máte příspěvek na péči, abyste mohli si zaplatit, aby vám přišla pomoct někdo, tu maminku umejt a takhle. No já jsem to jednou zkoušela a já už tam víc nepůjdu, protože já prostě jsem dopadla. Maminka údajně se obleče, umije tak, co chcete, vy na ní nedostanete. No a ten covid, proč se vrátím k tomu covidu, nás najednou nasměroval, aspoň teda v mém případě, že jsme daleko víc začali pracovat v těch domovech seniorů a rozjeli jsme takovou spolupráci, kdy nám vlastně narostly ty klienti v tom jejich sociálním prostředí. A díky spolupráci s celým tím personálem těch domovů seniorů se dneska daří nastavit, že oni už ten personál nás zná a ví, že jakmile se jim prostě ten klient nějakým způsobem zhoupne jakkoliv, takže se na nás můžou kdykoliv obrátit a už to prostě jede mailem, že vrchní sestra nám posílá, prosím vás, máme a teď vyjmenujeme, mohli byste přijet a to. A rozjedeme teda, že my přijedeme a není to vždycky málo, kdy to bývá, jakože opravdu volají až ve fázi, že prostě je to terminální stav, ale už se i naučili, že volají ve fázi, kdy mají nějakého bolestivého klienta a praktik tam jako nechce zasahovat jinak. A my tam teda vstoupíme a zasáhneme, nastavíme léčbu a řekneme si s personálem potom, jak často budeme jezdit, jak si je budeme zkontrolovat. Jo, takže v tomhle opravdu ten covid nás trošičku jako posunul trošku někam jinam. Mě tak napadlo, já to musím říct, protože mě to přišlo skoro úsměvný, jak jsme se bavili tam při tom jídle. A teď říkala, tohle, co jsi teďka řekla, to znamená, že seniori se starají o seniory, tak... Víte co, mně už se zdá, už jsem to i zažil v praxi, že to taky může dopadnout tak a nebude to dlouho trvat, že lidé, kteří už mají příspěvek na péči, se budou starat o ty, kteří ho ještě nemají, ale potřebují ho podstatně víc. Já myslím, že se do té fáze začínáme dostávat jako, a měli bychom se nad tím opravdu zamyslet. Děkuju. Já bych ještě řekla, tady asi málo zaznělo, když jsem mluvila o specializované paliativní péči, že poslední 2-3 roky, to by nám spíš řekli, jste asi víc domovů, teďka začal, a zase díky Abakusu, teda, který podporuje vlastně
rozvoj paliativní péče v domovech pro seniory, tak mně připadá úžasné, že tam je právě to propojení mezi tím zdravotním a sociálním, ať už je to formou sdílené péče, anebo formou toho, že paliativní konziliární, nebo že tam vznikají samostatné paliativní konziliární týmy. A já jsem hrozně ráda, že můžeme být účastní toho a pomáhat jim v tom, že jim pomáháme třeba tvořit plány péče některým, a že se to propoje vlastně v rámci celé specializované paliativní péče, prostě nemocnice, domovy, hospice, že jako je to prostě super. Když se tady mluví o videu covidové, my jsme zpětně hodnotili covidovou dobu z hlediska toho, jestli jsme mohli poskytovat paliativní péči. A my jsme to bohužel zhodnotili tak, že jsme nebyli využíváni, že jsme ji neuměli podat dobře a nebyli jsme o ní ani žádáni. Vemte si, že v té době v nemocnicích byly covidové jednotky z odděleních akutních, že se tam pracovalo ve skafandrech, že pacienti se strašně rychle horšili, upadali do bezvědomí, byli na přístrojích a umírali během několika dní. Nebyl čas, všichni byli vyčerpáni, my jsme fungovali jako paliativní tým, ale ne pro tyto pacienty. Nestačili jsme k ním dojít, nestačili jsme s nima mluvit, protože byli ve stavu, kdy to nebylo možné a mnohdy jsme nebyli ani voláni k tomu, abychom poskytli nějakou tu péči pro tu rodinu. Vemte si, že je člověk relativně mladý, středního věku do nemocnice s takovou banalitou, kdy prostě má kašel, rýmu, teplotu a za 3 dny je mrtvý. Je to akutní situace i pro tu rodinu a my jsme to pak zpětně hodnotili a začali jsme debatovat o tom, kdyby přišla zase nějaká takováhle epidemie, jak z hlediska paliativního se na ní připravit a co udělat. A myslím si, nemluvím teď jenom za náš paliativní tým nemocnice, já myslím, že to selhalo prakticky všude, že paliativní péče nebyla poskytována covidovým pacientům. Já úplně si nemyslím. My jsme teda v rámci paliativního týmu v nemocnici fungovali na odděleních tady těch covidových, ale nedostali se nám určitě všichni umírající pacienti. A já jsem za tu dobu, tady se vzpomínala telemedicína, tak to bylo úplně úžasné, protože my jsme se naučili komunikovat, protože ať teď je zákaz návštěv v nemocnicích, tak občas nějaká návštěva proklouzne. Ale tehdy to opravdu nešlo a tehdy bylo fantastické dělat videokonference mezi pacienty a rodinami. A nám se to teda v rámci paliativního týmu teda celkem dařilo, ale neošetřili jsme určitě všechny pacienty, bylo jich jako málo. Jo, ale myslím si, že to i trošku nebylo o tom, že nebyl čas, ale spíš o té zase neinformovanosti, ať paliativní tým ve Zlínské nemocnici fungoval už 3 roky, tak v době covidu jakoby všichni na nás zapomněli. My jsme měli tu výhodu v tom, že protože jako áraři jsme na ty oddělení chodili a ukazovali jsme prstem, kdo ještě půjde na ventilátor, dostane high flow a jak to bude, takže my jsme se k těmto pacientům dostávali touto cestou, ale poskytovali jsme tu paliativní péči. Nám se zase stávalo v tom regionu Třebíčská, že a to byl první prostě půl rok, byl úplně typický, že praktičtí lékaři úplně zavřeli ordinace. V jedné části regionu to bylo tak, že fakt nebyl dostupný jediný praktický lékař a telefonní linky nefungovaly. Takže se mi třeba stalo, že jsem se staral o manžela sestry praktického lékaře, které on, pracovala s ním 35 let, slíbil, že jí pomůže, ale pak se bál k ní přijít domů. Takže jsem tam jel já jsem nastavoval tu péči, my jsme si oblíkali teda, to jsme měli, kafandy jsme teda určitě neměli. A nakonec je pravda, že v tom týmu jsem byl společně asi se 2 dalšími kolegy jediní, kdo měli tu odvahu do toho jít, taky protože jsem si covid poměrně rychle prodělal. To jsem si říkal, snad to bude dobrý. Ne, jako je to zajímavá jako úvaha, co bychom dělali, kdyby ta tematika přišla znova. Já myslím, že bychom asi to, co máme asi nejvíc ve vínku jako paliativa, to znamená schopnost být s těmi lidmi znovu, jako hledali tu odvahu a tentokrát bychom asi, věřím, byli silnější a měli bychom na to víc potenciálu a byli bychom s těmi lidmi. A nebo s těmi, co ztrácejí ty svoje blízky. To je něco, co asi do toho systému dáváme podle mě jako takový mindset jako nejvíc. Ještě u nás teda výborně v době covidu a oni teda fungují pořád, jsou kaplani. Kaplanská služba pro nemocnici je opravdu požehnání, protože oni zvládají prostě doprovázení pacientů nemocných, jejich blízkých a v době covidu to fungovalo, protože oni ještě kromě toho, že dělali kaplanskou službu, tak jako kaplani fungovali jako pečovatele na odděleních, takže oni to měli úplně v přímém přenosu a tam oni odvedli velký kus práce.
Já mám doplňující dotaz na paní doktorku Balnerovou. Když jste vyhodnocovali, říkala jste, co bychom dělali jinak, ale neřekla jste, co byste teda dělali jinak. Jestli jste přišli na pár bodů, ve kterých byste se chtěli posunout příště. Já bych to jenom zhodnotila, jsme jistě poskytovali tu paliativní, ale já vám teď mluvím jako obecně o celé té problematice. Jistě, že přes tablety, videokonference, to všechno ano, ale teď si vemte, že jsou jipky, infekce, áro, tam ty lidi strašně rychle upadali do bezvědomí a i když ten paliatr by tam přišel, než se převlíkne, teď je ve skafandru a má před sebou člověka, který s ním nekomunikuje, jak tím způsobem mi poskytne paliativní péči, jak může vědět, jaké jsou jeho priority, koho chce ten člověk přivolat. Personál neměl čas chodit a schánět, že někdy ty rodiny nebyly ani informované, že tak rychle dojde k té progresi. Čili to byla strašně rychle progredující stavy. Pochopitelně v době, kdy byl COVID, tak náš paliativní tým ještě nebyl v tom počtu, co je teď. A rozhodně jsme to rozebrali tak, aby jsme měli větší informovanost těch oddělení, kde to budou požadovat, aby prostě vždycky aspoň jeden ten člen týmu tam došel, aby jsme měli záchyt spíš na ty rodiny. Ono nikdy se nedá dopředu úplně připravit. Ten kontakt s pacientem, když není, tak prostě tam nemůžeme udělat všechno to, co se v té paliativní péči má udělat. Nemyslím si, že bychom to úplně rozsekli tak, aby jsme věděli, co dělat, ale určitě nás to poučilo a zpětně jsme to právě zhodnotili. Já neříkám, že jsme selhali, ale že jsme nebyli využiti a že jsme jednak jsme o tom nevěděli a jinak jsme asi nevěděli, jak k tomu úplně přistoupit. Jo? Tím nechci říct, že jsme nedělali vůbec nic, to ne. Já mám trošku pocit, že to poučení z covidu bychom si asi zasloužili v mnoha oblastech, dívám se na paní Ruth, která se potom taky ptala, a že máme zkušenost z covidu, ale zkušenost je něco, co časem bledne a možná to poučení z toho můžeme vyrobit buď teď, nebo už to nepůjde. A vraceli jsme se k tomu po oba dva dny, i včera, i dneska poměrně často, tak nevím, jestli bychom si to neměli zapamatovat a ještě znovu zkusit a chtít. Je otázka opravdu té společenské poučitelnosti, to s váma budu úplně, teď už trochu filozofujeme, ale ono to je asi potřeba. Třeba já jsem chvilku váhal, jestli to tady mám otevřít, protože nevím, jestli nevyvolám nějakou vlnu úvah, ale za mě prostě v Česku bohužel máme nejlepší síť praktických lékařů v rámci tedy primární péče v rámci celé Evropy, na to jsou data, ale jedna z nejméně efektivních, co se týče práce se závažně chronickými pacienty. Náš systém zdravotnictví v rámci nemocnic je jeden z nejlepších na světě, ale jeden z nejméně efektivních v práci se závažně chronickými pacienty. A náš sociální systém je podle mě nejlepší na světě, ale je taky velmi málo efektivní v práci se závažně chronickými pacienty, klienty. Máme velký problém, který, když si vezmete, že tematika demence naroste jenom za nejbližších 10 let dvojnásobně počtem, a to víc než 50% demence je poddiagnostikováno, tedy není diagnostikováno dostatečně včas a dostatečně efektivně ve vyspělých zemích. Máme velký problém. A jediná cesta z toho je ho pojmenovávat, hledat, co jsme se o tom trochu bavili, ty žolíky v tom systému, ta centra excelence, propojovat je a ukazovat příklady dobré praxe, o čemž tady už taky byla řeč. A nevím, jestli to teda moje generace 52 úplně vyřeší, jestli nás to nebude čekat díl. Že je to podle mě generační záležitost taky trochu, jestli se nepletu. Vy pro nás jste příklady dobré praxe, proto vás tu máme. Že za to, za kolegy v sále a za všechny, ale oni jsou taky příklady. Poměrně často děkuju. Já teďka přemýšlím, my tam máme otázku na tu spolupráci s domovy pro seniory, které už jste trošku pojmenovali, ale je tam čárka rozdíly. A možná by mě zajímalo, jestli se setkáváte, když komunikujete s domovy pro seniory, s některými, u kterých to jde lépe, u některých to jde hůře. Asi to je spíš otázka na mobilní hospice, ale možná i na nemocnice, tam nějaký kontakt taky je. Jak tohle vnímáte?
Nejdýl, co komunikujeme, je u nás ve Zlíně s domovem seniorů Senior v Otrokovicích. Je to velké zařízení, kde je tam část pro lidi postižení demencí neboli domov seniorů se zvláštním režimem a plus jsou tam seniori, geriatrický pacienti, ale s dobrou kognitivní funkcí. Všechno je to o výuce a vývoji toho personálu. Když já se stýkám s paní vrchní velice často a když diskutujeme o tom, teď předevčírem jsem se tam stavovala, protože jsme přijímali jejich klienta nebo dva klienty, a ona mi říká, no, já mám problém o tom, že třeba jako personál, zdravotní sestry, ty v tom mají jasno, jo, ale když se nám najednou objeví nějaký, že nám umírá, tak pečovatelé od toho dávají ruce pryč, že oni nechtějí být u toho, že ten pacient umře, že prostě oni o tom nechtějí nic vědět. Zrovna tento domov spadá právě pod to, že dělají výuku a mají výuku, teda komplexní výuku o té paliativní péče a ty děvčata, s kterými my se setkáváme, ty zdravotní sestry, opravdu s náma komunikují a už jsou zkušené. Jo, takže každý domov to má trošku nastavené jinak, ale je to o tom, že si nás taky musí ten domov takzvaně ošahat, že teda ví, že se takzvaně jako může spolehnout, že když se na nás obrátí ten personál, takže to nějakým způsobem řešíme a snažíme se vyřešit. Takže je to trošku práce na delší dobu, jo. Neuděláme něco za měsíc. Jo. Máme tady pana ředitele Mikla ze Senioru a chce reagovat a doplnit. Dobrý den, Zdeněk Mikl, Senior Otrokovice. Ano, my děkujeme paní doktorce Egmonové a jejímu týmu, protože skutečně už čtvrtým rokem vlastně tam máme lidi, kteří v paliativní péči mohou zůstávat u nás až do konce. A to, co řekla, je právě důvod, proč, přestože v tuto chvíli není vypisován další běh Abakusu, tak jsme se rozhodli, že letos za příští rok my si sami děláme ten dvouletý cyklus a jdeme, a teď třeba v prvním poletí proškolíme všechny zaměstnance, počínají uklízečkou a recepčním a konče. Prostě i těmi, kteří se do této chvíle měli možnost s tím setkávat, tak trošku podle svého vědomí a svědomí. Takže jdeme do toho, abychom do toho zapojili všechny zaměstnance. Rozumím tomu správně, že vy vlastně pracujete s tím konceptem, že ten člověk, který žije dlouhodobě v domově pro seniory, to prostředí se pro něj stává tím jeho domácím prostředím. Já vím, že vy to nějak přizpůsobujete, aby tam měl nějaké svoje věci, aby si mohl jakoby být v tom svém opravdu, a že to je vlastně jeho další domov, jenom prostě se přestěhoval trochu někam jinam a je to jeho místo a on vlastně tím pádem může umírat ve svém, v tomhle případě už zase přirozeném prostředí. Ano, je to, už jsme domovem, chováme se jako domov, chceme být domovem. A pro mě úplně otevřeli oči vlastně loni na konferenci KNTB, kterou udělali na jaře. A tam, to už nevím přesně, jestli to říkala přímo paní doktorka Kočendová, nebo ten pan doktor, co byl v nemocnici a teď je v Rakousku, kdy říká, paliativní péče dříve byla o tom posledním týdnu nebo těch 30 dnech, tak jak je konec konců nastavené i financování hospiců dneska. Ale ta paliativní péče ve skutečnosti začíná prvním sdělením nebo první diagnózou fatální nemoci u pacienta. Takže my jsme si v Senioru řekli, že do toho jdeme, že toto je teda náš cíl taky, zabývat se už v tuto chvíli o té první diagnózi těmito věcmi a za tu dobu, co se tomu věnujeme a připravujeme, tak jdeme jakoby ještě dál, že jsme připraveni jakožto organizace zřizovaná městem a asi největší organizace, která tam máme 160 lůžek v domovech pro seniory, dozor a odlehčovacích službách, takže se chceme podílet i na té osvětě
řekněme tomu, širokého okolí, které jsme bez paliativní péče začali například dělat přes kluby důchodců. A fantasticky to funguje, během prostě jednoho roku se lidi, kteří říkali celý život, že si nikdy nebyli představit, že půjdou do domova, tak najednou říkají, jo, tak sem bych šel. Jo, takže něco podobného se bude dít s tou paliativou, jako si myslím, že když ti lidi budou připraveni a budou vědět, že takováto možnost existuje, takže že daleko víc lidí prostě to potom využije. A ještě k tomu je potřeba dodat jednu věc. Tak jak v domovech seniorů musíme komunikovat s tou rodinou, jo? Protože ta rodina sociální jsou ty pečovatelky a ošetřující sestry, ale druhá je ten, který je otec, manžel a takhle. A ve fázi, pokud my potřebujeme, když vstupujeme jako mobilní specializovaná péče, my potřebujeme souhlas toho zástupce, nejen té organizace, která pečuje, ale i toho zástupce. Takže někdy se právě třeba stane, že, nebo paní vrchní volá, my budeme mít, máme asi klienta, potřebujeme, ale musíme se spojit s rodinou a ta rodina nám musí dát souhlas, že vy opravdu teda jste ochotní a přejmete ji do péči a jestli ta rodina souhlasí nebo ne. Jo, takže někdy se to tam, a to je taky ve vývoji potom toho personálu, jo, že má prostě tady tuhle povědomí, že jsou tady nějaké podmínky, které musí být. Tam se hlásí pan ředitel. Ještě s dovolením tu diskuzi nechám v téhle části, ale určitě na to dojde. Já si trošinku jenom přihřeju polivčičku svoji, protože paní ředitelku místních sociálních služeb tady nemáme, ale tady takhle sedí stůl ze sociálních služeb města Kroměříže, kde se pustili do projektu Abakusu současně v jedné vlně. A dneska tady máme dřívější koordinátorku paliativní péče, současnou koordinátorku paliativní péče a hlavně a právě to téma toho nalézání, toho spojení, té spolupráce a komunikace mezi tím pečovatelským týmem a rodinou, které je jiné než v tom hospicovém prostředí, protože ti lidi dlouhodobě pečují, tak je velkým tématem, o kterém jsme se shodou okolností bavili i před začátkem téhle spolupráce a shodou okolností jsme se o něm bavili i s panem ředitelem Stromu života. A určitě pak necháme pár minut na nějakou společnou diskuzi. Určitě může být. Paní Kočendová ještě chtěla reagovat na pana ředitele. Ne, já jsem jenom chtěla říct, že jsou dvě cesty. Já nevím, kterou cestou bude senior, ale třeba domov důchodců na Borešově si myslím, že vytvořil samostatný paliativní tým. Je akorát problém, že k tomu potřebuje všechny ty členy toho paliativního týmu. Jo? Takže jsou dvě cesty, kde ta paliativní péče v těch domovech pro seniory může být jako poskytována buď cestou sdílené péče s hospicemi domácími, anebo prostě založením samostatného paliativního týmu, který funguje. A myslím si, že je to opravdu, já nevím, asi Laďa by měl lepší zmapované, kolik v domově pro seniory je pacientů s demencí. Já si myslím, že jenom na Burešově z 5 pater, nebo kolik máte jedno patro, jsou klienti a ostatní je demence. A pak je to opravdu o té komunikaci a vytváření plánu péče s rodinou. A tam ještě, když bych šla trošku dál, tak je to o komunikaci, pokud jsou komunikovat s klientem, dokud ještě je toho schopný, tak tam máme taky velké mezery. Ještě? Děkuju. Já jenom ještě, možná v tomhle foru to nebude potřeba, ale dost často se mi stává, že mám dojem, že se bavíme o různé paliativní péči v různých prostředích. Tak prostředí se můžou měnit, ale paliativní péče pouze jedna a existuje několik takových klíčových kroků, já se pokusím teďka jenom rychle vyjmenovat. První téma je ta nemoc, která určuje, že ten člověk půjde k závěru života. Pojmenovat ji, diagnostikovat ji, dát ji nějaký rámec, mít nějakou představu o její prognoze, o jejím vývoji. Tuhle roli v systému mají nejvíce lékaři, ale nejenom. Pak je tady další téma. Ten, koho se to týká, je mu to potřeba říct.
To není vůbec jednoduché, ale je to důležité. Pak je tady ten, kdo s tou nemocí bude žít a ti, co budou žít s ním. To je domově pro seniory, právě to tady hezky bylo řečeno, jsou to dvě skupiny, dvě sociální jednotky. Jedna v tom domově, jedna v tom původním prostředí. Pak je tady vývoj té nemoci, to, co se bude dít, jak zorganizujeme tu péči, aby nějaké představy, přání, dříve vyslovená přání měla vůbec šanci dojít nějakého naplnění. Paliativní péče je přece péče, o které plánujeme. To je opravdu preventivní péče. To není akutní medicína v pravém slova smyslu. Ona má některé akutní prvky z hlediska medicíny určitě, ale jinak je to preventivní práce. A pak je tady samozřejmě ještě nějaké uvědomění, že ta péče funguje, jak jdeme přes ten most, přes propast do toho okamžiku, kdy přejdeme přes tu propast a je konec života. No jo, ale potom pokračuje ten život dál. Jsou tady zasažení, jsou tady ti, kteří ztráceli, ztrácí, nesou si to sebou. A tohle všechno se děje úplně ve všech prostředích, kde se paliativní péčí potkáme. A je docela důležité si to uvědomit a je docela důležité, když se bavíme o nějaké snaze to udělat dobře, to udělat ve všech těchto aspektech dobře. To znamená myslet na všechny tyto aspekty. Samozřejmě, že lepší je udělat nic než, teda něco než nic, to je to určitě. Ale myslím si, že už jsme ve fázi rozvoje paliativní péče v Česku, kdybychom na toto všechno měli v kontextu biopsychosociálně spirituálního modelu nemoci prostě myslet. Dobře, děkuji. Položím otázku, která je na tom slajdu nejdéle a ta je zní, co nejvíce chybí. A já bych to upřesnil, co nejvíce chybí v propojení paliativní péče do komunity, abychom se drželi toho hlavního tématu. Co nejvíc chybí? To všechno, co jsem před chvilkou popisoval. V praxi to prostě, to, co tady popisuju a co je ideál a co se daří na několika místech v České republice už i trošku systémově a na řadě míst v České republice prostě pro určitou, nazvíme to tak, vymezenou skupinu těch, co to potřebují, tak v praxi to jako systém v České republice nefunguje a společensky si myslím, že je dobře, že o paliativní medicíně mluvíme, ale nejsem o tom přesvědčený, že by byla společensky přijata. Protože paliativní medicína je součástí určitých tradičních hodnot a ty si myslím teda, že bohužel jako společnost teď neumíme moc nést. Zatím. A měli bychom se to znova učit. No, co všechno chybí. No, my se s manželem už delší dobu právě potýkáme a doma místo, aby jsme se vykládali, tak si vykládáme o paliativě a jakým způsobem řešit právě tady tu komunikaci, jak řešit právě ten problém té sociálního spojení. Jo, je tam otázek, které... Chybí ta provázanost. Chybí opravdu ta provázanost, chybí prostě ta koncepce, kterou by měl uchopit částečně stát, aby to bylo jedno z jednoho místa, aby prostě ten pavouk byl tak, že když, jak říkal jeden můj kolega, když prostě babička bydlící z domku na schodech a nemůže lézt ze schodů a nemůže se z těch schodů dostat, tak a dcera neví, co s ní a je dementní, ta babička má nějaké jiné tohle, takže dcera si prostě otevře počítač a řekne, já bych potřebovala zajistit komplexní péči u babičky, nemá ráda blondýny, nemůže si lézt ze schodu a potřebuje mít i zajištěnou sociální složku i medicínskou složku. Tak, poraď mi těch, jo? Takže to je taková ta komplexnost, která zatím tady chybí. Mě teďka napadla jedna věc, zase provokovat budu sám sebe i druhé. Ty říkáš, aby se vědělo, co ta babička, jak jsi to říkala, nemá ráda, nebo nemá ráda blondýny. Jo? A mě tak napadlo, že my jsme vlastně, ale bohužel si myslím, bohužel ve fázi, kdy ani nevíme, co ta babička má ráda. To je průšvih docela.
Já bych akorát chtěla říct, co mě chybělo, když jsme zakládali paliativní tým v nemocnici. Bylo to to, že nám nevěřili, že to může jít i jinak. Že paliativní péče vlastně, nám bylo dokonce řečeno, že paliativní péče nepatří do akutní medicíny. Jo, což mě úplně, nás úplně všechny zarazilo a my jsme moc neměli podporu, jako, my jsme si vlastně mohli dělat, co jsme chtěli a tou metodou dobré praxe jsme získali to, co, čeho jsme dosáhli, že vlastně zjistili kolem nás, že paliativní péče má smysl a má cenu a má místo v medicíně, že je to prostě medicínský obor, který patří mezi ostatní obory. A co chybí, tak jsou finance. Já teda teďka víme, že jsme od začátku roku financování VZP za nemocniční paliativní týmy, to zatím nedokážu zhodnotit, jestli je to dostatečné ocenění, ale co se týče těch lůžek paliativních nemocnici, tak jak už jsem řekla, ta nejsou dostatečně zafinancována a dotuje se to z jiného provozu. No a co chybí? My zase mluvíme sice o propojení zdravotní a sociální péče, ale na druhé straně známe všichni pojem medicina se stáří, kdy sociální problémy se dávají do zdravotní sféry, což dneska narůstá, ať je to téma týraný starý člověk, té sociální událost a co s týraným člověkem, kterého vyhodí nezdárný syn na ulici, pošle se do nemocnice. Co partneři, kdy jeden z nich má sice zdravotní událost a ten druhý je doma nesoběstačný, tak se pošle jako přívážek také do nemocnice. Čili co chybí? Chybí třeba akutní sociální lůžka. To tady vůbec potom v kraji docela dlouho voláme, teď se vytvořila asi dvě krizová lůžka, protože termín sociální lůžko znamená, že si musíte podat žádost, je to podměno i tím, že má také podanou žádost do doma, je to prostě byrokracie, musí být akutní sociální lůžka pro akutní sociální situace. Takže to bych řekla, že na jedné straně provázanost, ale na druhé zase řešit odděleně to, co je medicínské, než padá do zdravotnictví a to, co je vyloženě sociální, ať řeší sociální oblast. Dobře, děkuju. Zeptám se, když se chýlí k závěru ten náš pořad dnešní, to naše odpoledne diskuzní, co praktického by se mělo stát, aniž bychom museli tak úplně řešit, kdo to má zařídit, ale co praktického by se mělo stát, aby se situace v dostupnosti paliativní péče zlepšila. Já budu mluvit o tom, co teď s kolegy v rámci pracovní skupiny hejtmana v Jihomoravském kraji řešíme, akční plán strategie kraje. Já budu mluvit o něčem, co je nějaká, na čem nějaká zhoda, co teď úplně up to date řešíme pro tento předvolební rok. A to je, ať v každé nemocnici kraje, kterou teda nějak ovlivňuje kraj vlastní, fakultní nemocnice to bude složitější, je konziliární paliativní tým. S nějakým výhledem ne déle než rok, dva. Ať v každé nemocnici kraje je ambulance paliativní medicíny aspoň na nějaký 0,4 úvazek. Ať každý region kraje s dostupností kolem 30 kilometrů má mobilní paliativní tým, který bude mít kapacitu aspoň těch 15 až 20 pacientů v jedné době. Ať každý domov pro seniory si může sáhnout na podporu mobilního paliativního týmu a na podporu kraje z dotační politiky na koordinátora paliativní péče například. A ať, a to je teda velká vize, vznikne pilotní projekt, kdy kolegové ze sociální sféry, pečovatelé, budou moct být součástí mobilních paliativních týmů a integrálně vlastně doplňovat v té zdravotně sociální péči o klienty. To je několik bodů, které jsme si stanovili, protože jsme k tomu byli vyzváni krajem a na kterých teď makáme. Já bych zase mluvila za nemocniční zdravotní paliativní péči. Tak za mě velkým přáním je, aby paliativní konziliární týmy vznikly ve všech nemocnicích Zlínského kraje, protože mám pocit, že jsme ti, kteří propojujeme další formy specializované paliativní péče, protože pacienty posíláme do domácího hospicu, posíláme je do kamenného hospice,
tak si myslím, že paliativní konziliární tým byl, měl být v každé nemocnici, tady ve Zlíně. Kláďa už řekl většinou tu paliativní síť, jak má být vybudována. Já bych se ještě přimlouvala za to, aby existovali sociální pracovníci v terénu, kdy si byly třeba geriatrické sestry, které obcházely staré pacienty. A dneska, ať se to týká paliativní péče, nebo i vůbec té geriatrické, křehké sféry těch pacientů. Vemte si, kolikrát se nám dostane do nemocnice člověk, který žije sám. Teď se mu přihodí nějaká událost, najdou ho za den, za dva, přijedou hasiči, vylomí dveře. Takový lidé by měli, my jim říkáme, rizikoví geronti, a oni by měli být stejně tak někde sledováni a mělo by se o nich vědět. A měla by být dostupná síť, že jsou tak, jako jsou třeba street watchi, že chodí k drogově závislým, tak by měli být něco takového. Sociální pracovníci, kteří chodí po terénu a navštěvují a kontrolují tyto lidi a ptají se jich, co potřebují, a zajišťovali péči. A ne, aby to dospělo až do fáze, kdy oni se dostanou s nějakou událostí do nemocnice, a která se mohla třeba řešit prostředím, změnou nebo nasmlouváním služeb a tak dále. Jo, jsou to hlavně osamocení staří lidé nebo ty rizikoví. Takže si myslím, že ať je to při městě nebo překraji, vytvořit nějakou skupinku takových těch sociálních pracovníků, kteří chodí do po terénu. Já už možná jenom na závěr. My se tady s Alenkou Kočendovou potichu si říkáme, ono to začíná u těch praktiků, jak jsi to říkal. A známe několik pohledů praktiků, jsou samozřejmě osvícení, kteří s náma spolupracují a tu obecnou nebo i částečně specializovanou paliativní péči jsou schopni si v tom svém regionu udělat, a za to je strašný dík. V rámci přípravy, protože se taky podílím na přípravě a atestací z paliativní medicíny, tak vždycky strašně oceňujeme, pokud má praktik zájem si udělat atestaci z paliativní medicíny, protože do budoucna si opravdu myslím, že velkou část, která je na nás teďka hrnutá, tak by si mohli zvládnout praktici v tom svém regionu sami a dochovat ty svoje seniory bez toho, aniž by potřebovali specializovaný tým. Jo? Ale těch praktiků není. Víte moc dobře z televize, jaká je průměrný věk praktika. U praktiků dětských, no to je úplná tragédie. A když se v soukromí, oni to neřeknou nahlas, ale když se v soukromí zeptám praktika, tak on daleko, i pro něho je 10x výhodnější udělat 2, 3, 4 preventivní prohlídky na svém místě u mladých lidí, než vyjet k jednomu seniorovi. Jo? A o tom to je. Tady to začíná a potom jako ten praktik, už jsme tady to navázali, že prostě sociál chce kvůli příspěvku na páče hodnocení toho praktika a ono mu to trvá měsíc. Jo? Takže to je z mého pohledu trošku takový ten úplně z toho nejspodnějšího ta komunikace, aby se tady tohle trošičku posunulo. Dobře, děkuju. A dáme možnost na dotazy z publika. Ať zazní hlasy, které zaznít chtěli, alespoň trochu vzhledem k času. Tak pane řediteli, já jsem vás trochu odmítla nejdřív, abychom dodrželi dotazy a časy. Nezapomněl jste, co jste chtěl? Dobrý den, já jsem chtěl reagovat ještě na mobilní specializovanou paliativní péči v domovech pro seniory, ale paní doktorka Kočendová to víceméně řekla a já s tím souhlasím. My jsme s prvním domovem začali spolupracovat v roce 2017 a jezdili jsme řešit v podstatě všechno a teď do toho stejného domova nejezdíme řešit v podstatě nic. A ti pacienti tam umírají kvalitně se zvládnutými symptomy, s perfektně zvládnutou komunikací. A domnívám se, že u spousty domovů to je vlastně přechodný stav, ta spolupráce s mobilními hospici, a že se spousta z nich jako sama dostane k tomu, že kvalitní paliativní péči svým uživatelům budou poskytovat. Ale chtěl jsem ještě reagovat na jednu věc, co říkala paní doktorka Hegmonová, že vždycky chceme tu spolupráci i té rodiny v domově pro seniory. My jsme to tak dělali taky, děláme to tak taky. A vždycky je lepší, když ta rodina s tím souhlasí. Ale na druhou stranu bych chtěl upozornit,
že není důvod pacientovi neposkytnout mobilní specializovanou paliativní péči v domově pro seniory, i když ta rodina s tím nesouhlasí. Ten pacient má svá práva a my bychom tím jeho práva porušovali. To, že se tím vystavujeme velkému riziku nějaké žaloby a já nevím čemu za neposkytnutí péče, pokud ta rodina nechápe, co je cílem paliativní péče, to je samozřejmě pravda, ale my podle mě nemáme právo tu péči neposkytnout, jenom protože rodina nechce. Pokud pacient chce, měl by tu péči dostat. To máte naprostou pravdu. Tady je řešení spíš v těch domovech seniorů se zvláštním režimem, jo? Kde jakmile tam porucha kognitivní funkce, je tam nějaký pečující, tak opravdu ten musí souhlasit, aspoň teda já mám, Laďo, můžeš možná říct k tomu, jestli máš jiné informace, ale já mám informace takové, že si myslím, že ten, který vlastně je jako ten opatrovník a ten je právě musí souhlasit s tím, aby my jsme tam prostě vstoupili do té péče, pokud je to opatrovník. Akorát spousta tady těchto pacientů opatrovníky nemá, že jo? No, já s vámi souhlasím, se všema třema, ale hodím do toho zase trochu vidle. Ono je to ještě o řádek složitější, pokud se na to podívají profesionály jiného oboru, tedy práva, třeba i toho zdravotnického, a my si myslím, budeme pamatovat všichni konferenci, ty taky asi, v loňském roce ČSPM, kde vystupoval soudce ústavního soudu pan Jirsa, pan doktor Jirsa. Já jsem se opak šel po té přednášce ptát, on se bavil o Svitavách, o té záležitosti, které možná nejste informováni, ale oni tam prostě neresuscitovali jednu pacientku, protože se rozhodli vlastně, že z jejich úhlu pohledu medicínsky to nedává smysl. Rodina tvrdila, že jaksi to nebylo lege artis, ale zároveň tvrdila ještě jednu věc, nebyli jsme o tom dostatečně informováni. Tak to lege artis to soud posoudil tak, že měli právo lékaři takhle rozhodnout a všechno OK, ale to druhé, to běží, pokud se nepletu stále jako soudní spor. Ve smyslu, nezahrnuli nás to shared decision making, tedy to široké rozhodování, nebyli jsme tam a měli jsme tam právo být. A proč o tom mluvím? Já jsem se pak pana, který si šel ptát, jestli to tak opravdu myslel vážně, že v tom druhé v části přednášky trošku naznačil, že vlastně nestačí, nebo že už je tady doba, kdy nestačí, že my lékaři se správně rozhodneme, my lékaři to dobře napíšeme, my lékaři to dobře vykomunikujeme, ale že je potřeba to 4, to čtvrtý bod, a to je, aby to bylo přijato s tím, že se nestane, že za 2 roky někdo z rodiny přijde a řekne, my jsme to nepochopili. Že prostě právo v takovém případě, když to někdo takhle z rodiny řekne, stejně bude konat. A já jsem tak nad tím jako potom přemýšlel a říkal jsem si, no ale vlastně o čem to je? Tak my tady jako neděláme péči jenom v mantinelech, my děláme péči taky pro nějaký smysl. A mě ten smysl dává, abychom nenechali nemoc vzít víc, než si vzít musí. A když se na to podívám takhle, tak tam vidím svoje kolegy zdravotníky, vidím tam sebe, vidím tam svůj tým, vidím tam samozřejmě pacienta, vidím tam jeho rodinu, jeho celý život, jeho celou životní bilanci, vidím tam společnost, vidím tam ekonomiku, správné rozdělení zdrojů, ono tam je vlastně úplně všechno. Vidím tam pozůstalé. A já myslím, že když takhle na tu paliativní péči budeme koukat, že vlastně se snažíme činit dobro pro to, aby jsme té nemoci vzali vítr z plachet, seč můžem, tak ty otázky nás někdy budou vyrušovat, jako jestli je něco úplně správně nebo ne, ale přece si myslím, že jako půjdeme trošku líp za tím cílem, jako než když se budeme koukat opačným způsobem, co nám brání v tom tu péči dělat. Děkuju. Mně se teď skoro chce říct, že už jsme nemuseli říkat nic dalšího, ale taky se mi ještě nechce úplně loučit. Takže já poprosím poslední dotaz, komentář z publika. Dobrý den, Burešov Zlín, pobytová služba, jsem ředitelka Nováková. Já bych jenom chtěla říct, že 25 let působím v sociálních službách a druhým rokem jsme v projektu paliativní péče přes Abakus. Za mě, a dovolím si říct za celý náš tým, je to to nejlepší, co jsme mohli udělat. My už v sociálních službách umíme spoustu věcí. Umíme ten bazál, umíme aktivizace, umíme spoustu jiných věcí, ale ta paliativa nebyla správně uchopená. A já jsem nesmírně ráda, že jsme se na tu cestu vydali, že jsme se vydali na cestu rozhovoru s rodinami, rodinné setkání, vysvětlování rodin, připravovat rodiny, co se stane. Ty rodiny jsou za to nesmírně vděčné.
ti klienti, my známe jejich životní příběhy, takže na tom stavíme tu paliativní péči. A když mi pečovatelka, která, tak jak řekla paní doktorka, sanitářky jsou jedny z nejdůležitějších, tak pro mě jsou pečovatelky jedny z nejdůležitějších, protože ty jsou s klienty pořád. Když pečovatelka mi řekne, paní žitelko, ona tak hezky umřela a my jsme fakt tam tu panenku nebo tu hudbu jí pustili a ta rodina u toho byla a všichni jsou spokojení a je to konec, je to smutné, je to těžké, ale všichni jsou vlastně šťastní, že to dopadlo takhle nějak. Tak to je asi to nejvíc, co těm lidem můžeme mi dát v závěru života. My se staráme o ty křehké klienty. A já děkuju paní doktorce Kočendové, že je pro nás, že ten tým paliativní je pro nás takovou podporou a oporou, staví nám často i paliativní plán, když třeba jim zavoláme, že přijímáme klienta z nemocnice, že už cítíme, že je to paliativní péče, tak nám to moc pomáhá. Já za to moc děkuju a já jenom doufám, že se budeme posouvat dál. A někdy jsou to takové malé krůčky, ale když se my podíváme za ten rok a čtvrt zpátky, tak za mě jsou to obrovské kroky, skládající se z malých krůčků. A dovolím si říct, že jsme na to pyšní. A když se tohle daří, tak asi není nic víc, co pro ty lidi můžeme udělat. Přátelé, dobře se rozloučit je obtížné nejen v případě, když někdo umírá, ale je to obtížné i v případě, kdy ta diskuze by ještě mohla být hodně, hodně živá, ale náš čas pro přímý přenos se naplnil a my teda přetekáme do basketbalu tím pádem a je to potřeba bohužel ukončit. Ale končím s jakýmisi krásnými slovy paní ředitelky Novákové na závěr a já bych chtěl moc poděkovat těm, kteří nám tady dneska nás nejvíce ochytřili a kteří nás připravili na to dobré umírání, aby bylo trošku systémovější, lepší, jezdčí, možná abychom ho sami v sobě i lépe přijali. Takže děkuju paní doktorce Balnerové. Můžete pleskat. Paní doktorce Kočandové. Paní doktorce Hegmonové. Což byly ty princezny. A rytíři paliativní péče panu doktoru Kabelkovi. Ještě jednou děkujeme městu Kroměříž a organizaci Dlaně zapsaný spolek za to, že toto organizovala. Jano, poslední slova. A já si dovoluji poděkovat vám všem, protože všichni jste do toho do setkání investovali svůj čas. My dobře víme, že vás všechna vaše práce čeká na stole a počká na vás, takže moc děkuju za to, že jste se tady potkali a posledních malinečko minutek, protože tady nemůžeme příliš přetahovat dneska, si prosím užijte toho, že se můžete propojit, síťovat, seznámit a domluvit se, kdy se sejdete, abyste si to dopověděli. Takže ale velké díky, teď bych se chtěla točit dokola, nevím, co to udělá panu kameramanovi se záběrem, tak to neudělám. Velké díky všem. Mějte se hezky, pastoranovi.